Ahoj děti, podíváme se na stranu 61. Je nadepsána finanční gramotnost a prohlížím si úvodní žlutý rámeček s dalším základním pojmem. Nyní je to bankovní půjčka. V bance si můžeme také půjčovat peníze. Pokud si však peníze půjčíme, musíme je v domluveném termínu vrátit a navíc zaplatit úrok poplatek za půjčení peněz. Například si v bance půjčíme 100 000 korun na dobu jednoho roku s úrokem 12 000 korun. To znamená, že do jednoho roku musíme vrátit bance 112 000 korun. 100 000, které jsme si půjčili, a k tomu ještě 12 000 poplatek za půjčení peněz, kterému říkáme úrok. Úroky v bance jsou v praxi vyjádřeny v procenty. Učivo vyššího ročníku, takže pro tuto chvíli je to vše, co vám sdělím o bankovních půjčkách. No a v následujících videích je budeme počítat ve slovních úlohách.